Takže ahoj, vítejte u mojho prvního videa. A tohle je takový uvítací video na mém kanále. Jmenuji se Harik, jako pečo, jsem teda bulldog normální. A prostě bych vás tady chtěl přivítat. Možná slyšíte nějaký hluk, ale to je snad jedno. Doufám. Hledá YouTube pořadí. A je to takový. A chtěl bych vám ukázat nějaký shopy, jenom nějaký, ale tohle nebo ptám, že takže chtěla bych se odebírat jedno, co dáte a jo, seriál, který se jmenuje